Tento víkend se v rámci AC Heating Cupu jel závod horských kol Velká cena Kion Group ve Stříbře. Čeká nás tady dneska téměř 4-kilometrový okruh, který je prošpekovaný spoustu technickými pasážemi. Kolem trati jsou fanoušci, máme tady depo, závodníci se občerstvují a je to vlastně olympijská disciplína. Je to zajímavý, jsme tady na křížovém vrchu s krásným výhledem na město a účast jsme spokojeni. Dneska jsme tady měli i závodníka v kategorii juniorů, který vyhrál a dorazil k nám až z Austrálie. Jinak samozřejmě další účastníci Polsko, Rakousko, Německo a tak dále. Oba soutěžní dny byly našlapané kategoriemi. V sobotu soutěžili junioři, muži a ženy. Neděle byla věnována dětem. Navíc byl připraven i bohatý doprovodný program. Různé zábavné atrakce nejen pro děti a výtečné občerstvení. Máme tady ještěrku nafukovací, máme tady klasickou ještěrku elektronickou od firmy Kion, Linde. Důležitá byla samozřejmě i trať, která letos byla trochu náročnější. Po loňském roce, kdy nám bylo, nevím, jestli vyčítáno, ale bylo, jsme upozorněni na to, že je malá technická náročnost, takže jsme byli nuceni přidat trochu té technické náročnosti, ale spíš patříme mezi méně technické tratě, ale fyzicky si myslím, že kousne. Hlavním partnerem závodu byla firma Kion Group, která je významným zaměstnavatelem v regionu a v rámci akce vyhlašovala i vlastní běžecký závod. Pro nás je velice důležitý podporovat ty akce, protože tady právě v okolí Stříbra máme hromadu zaměstnanců. Znamená, pro nás je důležitý, aby jsme podporovali i ty mimopracovní aktivity k těm zaměstnancům. My jsme v rámci tady tohohle z toho poháru vlastně byli schopni vložit i v běh právě pro naše zaměstnance a jak jsem právě koukal, naši zaměstnanci opravdu trénovali a trénovali poctivě, takže se těším, jak to dopadne. Pro vítěze byly kromě prize money připraveny i zajímavé lokální ceny od partnerů a samozřejmě hlavní motivací bylo umístění a zisk bodů v seriálu AC Heating Cup. Z začátku jsem jela dobře, pak jsem měla lehčí krizi, takže druhý, třetí kolo jsem se musela srovnat, ale pak už se to rozjelo a jela jsem se svůj závod. Trať je technická, líbí se mi, určitě náročná, jako koukala jsem na Garmina a slušný nastoupaný metry vejškový, takže musím super trénink, musím říct. Pořadatelům se ve Stříbře podařilo připravit zajímavý závod s bohatým programem pro celou rodinu a tak se na další pokračování seriálu AC Heating Cup můžeme těšit. 1. června v Aši, v srpnu v Ústí nad Labem a v září ve Vimperku. Slavnostní vyhlášení absolutních vítězů nás čeká 9. listopadu. Pro televizi ZAK František Šimánek.